před asi 14,5 miliardami let vzniklo úplně všechno. A to vše díky velkému třesku. Ahoj, kdo seš ty? Jsem Merku. Tak ahoj, Merkure, já se jmenuji Slunce. Jak se přeješ, musím tě oběhnout. Dobře. Mám u sebe vodu. Aha, můžeš se tak se dívat. Já jsem Venuše v pohodě. Nejsem. Co se děje? Oh my god, Venuše. Nelidí se dobře. Co to děláš, ty papasky? Hele, teďko nastává moje ob... Nejsem v pohodě. Pojď, já tě nahodím. Venuše, kam ti zmizela tvá voda? Ne. Gravitací táhnu taky všechny ostatní planety, takže vy nemůžete kolem mě přestat obíhat. Ano, ale co bude s mou vodou? To zatím nevím, ale budeme čekat tak asi nějaký miliardy let, aby se ještě stvořily nějaké další planety. No jasně, potřebuje, ještě bys měl být něco, nemůžeme být jediný planety na světě. No jo. Hele, já jsem Slunce a Merku tam kolem mě obíhá a taky i Venuše. Ale moment, to jsou tamhle, co je tamhle ta planeta? Chceš něco ukázat? No, tak jo, jenom si to musím vytáhnout, počkej. Hele, život. Ty máš život? Jo, a šáhni si na mojí vrstvu. Wow. To je kyslík. To je ale kyslík? Ne, musím jít dát zpátky. Tak jo, už jsem ji dala do sebe. Nechci. Olga, a co je tamhle z toho planeta? Ale sluníčko, máme se pít! Je to Mars, můj brácha. Olga, můžeme obíhat? Jasně. Je to náš úkol. Hele, proč? Hele, máš se bíhat trochu pomalu, ne? Jo, protože se mě drží. Je to můj brácha, rychle běž pryč. No jo, vlastně. Takže už víte, že jsem zemníkoule. Ahoj, drži! Ty jsi, jo, já jsem Jupiter, dám si závodě, tak pojď tamhle, jo. Nechodíš tak pomalej. Nevím. Já jsem Slunce a ty moje planetky. Ach jo, na naštěstí kolem mě obíhej. Já jsem daleko vyšší. A já jsem Jupiter. Tak obíhej. A já jsem... Mars. Mars. On obíhá můj milionkrát rychleji. Ale myslím, že Merkur je na tom stejně nejrychlejší. No, Merkur je tak pětí, že se do mě nejubivě. Hele, vidíš, jak to je tady nahoru, no? Ty jo. Teda my známe, je teda meteorologie. No jo! Teda pohody jsou příšerný. No, tak se nedá nic dělat. Tak musíme, vrátím se na oběhnu dráhu. Jej! My jsme planetky! Au! Hej, nenarážej do mě! Co to děláš? Vždyť já přece tam taky nejsem, ne? Ach jo. Hele, tam jsou nějaké planety. Mezi nimi jsme dvě. Prý temelijou Jupiter. A taky nějaký ten Mars, nebo myslím, že ne, No, tak teda předtím se trápně, nemám ani prsten, teďka. No, Jupiter je velký a na Zemi existuje život a na mě zase nic. Kdybych tak něco měla. Je, čau, hej, proč se jsi tak osamělá? Je to naštěstí, že jste nic. Je to naštěstí, že jste nic.
jsem, já jsem teď vznikl. A každopádně, vím, že se jmenuji Neptun. A co je tam na to světýlko? Vypadá to jako normální města, co můžeme vidět na obloze. Moment, já kolem toho světýlka asi otáčím, ne? Proč se asi takhle pomalu pohybuju? Já jenom, že vidím nějaký ty hvězdy, nějakou planetu, která se obíhá hrozně rychle. No, jdu se na ní kouknout. Která trvá asi několik i let. No, nevím, a můžu spočítat, teď jsem oběhl asi 1/8, možná i 26. Jo? Ach, tam je nějaká planeta, škoda, že nepasím planetám. Když bych nesuměla. No, hele, ty se asi otáčíš fakt hodně pomalu. Okay, tak konec videjka. Tja!